Zeptej se ho, jestli je král. A ti odpoví. Povídej, řekni, co jsi říkal, pochlup se. Jsi syn boží. To ty jsi to řekl. Slyšíte, zase se rouhá. Nechte ho zbičovat. Na kříž s ním. Jestli ho propustíš, jsi proti Cezarovi. Totiž ne. Přijď za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj. Dali ti ten královský plášť na pusně, ale pro mě jsi navždycky král, král soucitu. A mistře, jak ti tohle mohli udělat? Podívejte, to je ta Maří Magdalena, cizoložnice. To mohl mít každý, kdyby on byl spasitel, jako sobě tvrdí. Nikdy by nedopustil, aby ona na něj sahala. Ješ, šup, stávej a jdeme. Trhá mi srdce tě takhle vidět. Teď voják do mě šťouchá. Co vám udělal? Ach, Maří, to nemůže být pravda. Teď si vzpomínám, anděl tenkrát mi ve snu řekl, že i mé srdce protne meč. Kvůli boží. To je krásný. Je můj bratr, má sestra i máma. O zázraku a nakonec neunesl ani kus dřeva. Takhle to nám nejde, takhle tam na tu boldotu nedojde. Když mu musím pomoct, neřeďte někoho. Přindy, pojď. Jsem to zapomněla. Veroniko, děti se vedou na smrt, až ho nechali zbičovat. Mě řekni teďka Vera Ikona, to je jako dáš týš pro sebe. A teďka tenhle den řekni. Pravá podoba. Pravá podoba.